Zdravím vás u nového videa. Dneska tak tady je zimní venčení Žesiny. A pokud si říkáte, proč tady svítí svítilna, je noc. Jo? A my jdeme zkusit něco trochu ultra. Chcete vidět co? Klouzání. Kameramane, přibliž to. Ha? Vítěz! Aktuálně vítěz je Žesina. Hele, co to je? To chci prozkoumat víc. Tak ale můžeš mi vysvětlit. Co to je? Co to? Kameramany, to se ti nikdy nepovede. Vidíte, že tady je nějaký sklep, kameramane? Ukáž. Vidíte? Nějaký prostě sklepík. A tady jsem já. A my někdy uděláme prozkoumávačku venku toho sklepa. Jo, jasně. Takže tady můžete něco vidět. Je tady led, jo. Vidíte? Tady tak si ho jde páníček utrhnout, jak to vidím. To bych ti radši nedoporučoval páníčku. Jupi! Počkat, grip, jo, dobrý, vidím světlo, takže přibližuje se, tak. Hele. Já ten klacík budu mít. Jsem král klacíku. Tak to tady vypadá. A my tak se jdeme trochu nakouknout nikam jinam. Takže, co tady mají? Haf, haf, haf. Takže, mají tady pěkný sníh. A trochu se páníček posune. Jak vidíte, předtím jsme si měřili, jak ten mikrofon se dokáže pohnout, tak teďka jsem si koupil tu verzi v pročku a teďka tak to funguje mnohem líp. Psalo se, že klidně z Prahy do Brna. Jo, hele, tady mají BMW. Teda co to je? Ford, jasně. Hele, tady jsou keře. Vidím to na mý kameře, která se jmenuje OG Ultra 360, kterou mám přesně na krku. Ale je hodně neviditelná, takže ji nebudete vidět. Teďka nevidět zrovna, je to takový zelený prostě. A teďka není zas. Počkat, páničku, jak to děláš? A ukaž mi poškození. Žádná poškození kamery. Jak to udělal? Jak je to možné? A tady mají další sklep, tady jsou pneumatiky. A čurbes. Jasně. A jinak. Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo a zatím čau.